Wow, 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 rád bych tě informoval, že každý den streamu od 7 hodin večer na twitch.tv lomeno Acheral, takže jestli po večerech nemáš co dělat, rád tě tam uvidím. A teď si užij video. No, tak jak začneme. Takže, chat. Budu mluvit i k vám. Mám tady nějaké novinky. OK. Mám tady novinky. Ale abych, abych úplně, abych o, začal úplně od začátku, což je včerejší večer po streamu, šel jsem se lehnout, protože jsem měl záda v píči, že jo, no, furt mám, a koukám, že mi, uh, že mi někdo na TikToku, že mi poslal zprávu, nebo je tam žádost o zprávu. Říkám si, uh, co to je za žádost? Uh, a vidím, že mi napsal čus, napsal mi Max Green čus. Tak jsem tu zprávu přijmul, ne, napíšu mu serus, že co je. A on uh, poslal mi nějaký video, že ho teď řeší celý internet nebo něco, nebo článek na MMA Shorties. A říkám, OK, dobře, tak podívám se, o co jde. A bylo tam, uh, že nějaká kauza, Já to tady mám otevřený, tady ten článek mi vlastně poslal. Uh, clash vs. Redface. Úplatek, únos, přetahovaná o Max Greena a až půl milion pokuty na stránce MMA Shorties, kdo by nevěděl, je to stránka, která postuje jakýkoliv jak zahraniční, tak i tuzemské novinky ohledně MMA a bojových sportů obecně. A i bizáru, jak je třeba Clash. A svým způsobem do jisté míry i Red Face. Pokud nevíte, co je Red Face, nemusíte se vůbec divit, já jsem jenom zaznamenal, že Red Face měla být nějaká organizace, která měla, která měla být jakoby obdobou slep kontestů a měli si na tom udělat i už je ta značka, to jméno Red Face, chápeš, že se prostě budete, budete si dávat facky a to budete mít červený ksi, logicky chápeme. Ale co jsem tady četl v článku, tak jim to prý nějak neprošlo přes naši legislativu. Takže nakonec se transformovali na klasickou organizaci, která prostě vytváří klasický zápasy, jak v MMA, tak i různý, trošku bizární. A měli, očividně neměli takový budget na marketing jako třeba Clash, ale mají tam, měli tam celkem dost známých men, nemyslím zápasníků, ale třeba moderátor byl celkem známý. já teda jeho jméno neznám, ale... Prostě nebyli tam, nebylo to sestavený z úplných no Jo? ale měli tak za mě tak malý marketing, nebo obecně to promo předtím, že já jsem třeba nevěděl, že nějaký Red Face se má odehrát. Fakt to promo třeba oproti Clashy bylo úplně že nulový. A teda ten Red Face se měl odehrát dva dny zpátky, tedy v sobotu, jestli se nepletu. A o čem je vůbec tady ten článek? Jde o to, ve zkratce, podíváme se potom na videa, ale ve zkratce jde o to, že Clash Versus Redface, jak je tady napsáno, Max Green měl nastoupit do zápasu proti Kolesovi a měli jít do telefonní budky s boxerskýma rukavicema a měli se tam prostě řezat. Tam není ani metr místa, to jste prostě na sobě nalepení a něco tam předvádíte, jo? A tohle se mělo pojmenovat jako zápas v pekle, myslím, nebo něco takového. No a jelikož Max Green nenastoupil, to podíváme se i na, na video od... No máme k tomu i nějaký jako video záznam. Tak se dozvíme, proč nenastoupil. A řešilo se to, řešilo to celé internet, já nevím, protože Max Green měl být s kolesem jeden z takových těch taháků, aby se lidi šli podívat na ten gala večer, který se odehrál teda v sobotu. A co jsem se koukal, tak jako... Ty vole, jako bylo tam... Myslím si, že i třeba na vesnici, někde na vesnici na fotbale v sobotu je mnohem víc lidí, než bylo tady na tom gala večeru. Nicméně, jdeme se podívat, jdeme se podívat kdo tam třeba všechno byl. Jo. Tady, když si klikneš na redface na Instagramu, tak vidíš, že na gala večeru byly lidi jako třeba, byly tam bizáry, takže byl tam koleso, Jo, měl tam být koleso proti Maxovi Greenovi. O, jde to tady vidět, o, tady byl nějaký typ Proma. Jo, tady. Koleso versus Max Green. Dvě minuty, jedenkrát jeden metr. OK. O, tady jde vidět, že si to prostě promovali týpci. Měli, jo, jmenuje se to, že peklo fight. OK. Takže to je jeden, jeden bizární fight. Potom, o, jo, tady jde vidět, o, prdala se jste si všichni všimli. Proč jenom si všimnete hned, že? Takže byl tam i, nevím, jestli jste to viděli v zahraničí, ale nevím, jak se to přesně dá nazvat, pojmenovat, jestli jako S, S slapping, ty vole. Prostě zápas, kdy se frérky plácají po prdeli a upřímně nevím, co rozhoduje, jestli jako větší, větší modřina na, na zadku, nevím. Ale měla tam nastoupit kafu proti nevím komu, a očividně vyhrála ta kafu. OK. Takže to je další bizární fight. A pak už tam byly fighty víceméně čistě profesionální. Nebo uh, ama, na, jakože prof, nebo profesionální. Byly tam i profesionální fighty, ale byly tam i amatérský, ale na vysoký úrovni fighty. Jo, tady to vidíš prostě. Takhle to jako probíhalo, kdyby náhodou někdo neviděl. Uh... Jo, byl tam i nějaký jakože holčičí zápas, nebo i ženský zápas, který jde vidět, že jsou zkušený holky. A byl tam Robert Rosenberg, což kdo by nevěděl to jméno, tak podle mě asi nežije, ale ten taky zápasil. Jo, tady to je ten moderátor, který podle mě je známý. Je upřímně nevím, kde se ho dřív viděl. Asi řekl bych na nějakým jiným, v nějaký jiný organizaci, podle mě dělal komentátora a byla celkem halus, co jsem viděl, kámo. já nevím, jestli to dokážu najít. Možná tady? Ne, tady, počkej, tady, oni to tady nemají ukázaný, ale prostě nástupovka, teda vážení, jo, když se vážil tady ten týpek, očividně všichni si, je to The Beast Black Panther, Frederico, Frederico Comeu, Komuenha, ok, tady ten týpek, tady ten týpek nastupoval na vážení, a měl na sobě kuklu. A ten, tady ten komentátor zajebal. Chápeš, co on zajebal? On prej zajebal, že tak nastupuje nám o... prostě zápasník, u kterého pre prostě jediný zápasník, u kterého je jedno, jestli na sobě kuklu bude mít nebo nebude, nikdo to nepozná. <laughs> chápeš to, co tam zajebe, víš co, týpek. OK, dobré, <laughs> neřešíme. A prostě takovýhle bizáry a neprofesionality se tady... To, tohle si ani jako klesh nedovolí, chápeš? Takovou, píčovinu zavolit a no ve výsledku to dopadlo tak, že místo Maxe Greena, který nenastoupil do zápasu proti Kolesovi, nastoupil Freeskut a já vám teďka ukážu, jak to vypadalo. Našel jsem to tady na kanále Somkube, OK, shoutout Som Kube. O, tady vám ukážu v krátkosti, jak to vypadalo, OK. Jinak pro ty, co byste jako nečekali, kdo vyhrál, vyhrál Koleso, OK, proti Freeskutovi. Teďka já vám ukážu, jakým způsobem Koleso vyhrál. OK, takhle to vypadalo. Za tady to si lidi zaplatili peníze, aby se šli na tady to podívat, OK? Jako ten zápas tam říkal, že měl být jedenkrát 1 minuta a že se prodloužil na dvě minuty. Uh, wow. OK, ano, tady koleso uh, takzvaně vypíná frisku, tak který už to nezvládá. Tady ten týpek, nevím jak se jmenuje, ale je to taky profesionální, prostě má licenci na, na to být uh, rozhočí a tak. A pak si vem, že musí vyhlašovat tady ten šit, což je, což je vtipný. Nevím, jak se tady ten týpek jmenuje, ale viděl jsem ho hodněkrát komentovat Clash of the Stars, hodněkrát a říkal, jaká je to šítka, že to nechápe, prostě jako, že by ho tam, že vůbec neexistuje, že taková sračka vůbec to nebude podporovat. A pak skončí v redface, kdy vyhlašuje tady ten zápas. Tak si týpek dobře nasaral na hlavu, OK? Ale jako týpek, on je sympatiák, jo? Já ho mám rád, taky je to v pohodě típek. ale jako když už něco takého zavalil a stál se zatím, tak jako pak je celkem paradox, že stojí tady a vyhlašuje taky zápas. Jo, takže za tady to si lidi zaplatili peníze, OK. <laughs> I když jako věřím, že většina lidí si zaplatila peníze za tu kafu s tou druhou. Myslím si, že to, je, to byl asi největší tahák, bych řekl. Pro většinu zúčastněných. Ještě vám ukážu, jak to třeba vypadalo, jo? jak byla naplněná hala. Třeba tady. Tam v pozadí můžete vidět, kolik je tam lidí. Jo, jako ta kapacita sama o sobě je podle mě kapacita toho, co pojme třeba nějaká střední škola, která má vlastní tělocvičnu, tak zhruba tak tolik bych řekl. A to i na té střední škole, třeba když je nějaká školní besídka, tak přijde, nebo nějaké školní vystoupení, tak přijde víc jako rodičů a, a, a známých, než bylo tady, ale OK. Ale myslím si, že zatím fakt stálo slabý promo, protože nedovedu si to jinak vysvětlit. No, ale teď už se dostaneme k tomu nejzajímavějšímu, nebo nejzaj nejzajímavějšímu, prostě dostaneme se k tomu, proč Max Green, nebo co se tam vlastně vůbec stalo, proč Max Green nenastoupil. A já to teda zapnu. Mám tady, je to, jsou to dva díly. Ahoj, Tomáš Lukáš, Kdo by nevěděl, já jsem teda upřímně nevěděl, protože tady to video mi poslal Max Green. Je to z Instagramového profilu Max jo. A ten Tomáš, Ahoj. jakže jsi Tomáš, jak? Ahoj, Tomáš Lukáš. Jo, Tomáš Lukáš. Tomáš Lukáš je manažer Maxe Greena, OK? Ahoj, Tomáš, to je kaprák. A tohle je nějakého kamarád. Tak máme jeden den po Galavečeru Redface. Red Face. Včera nastala taková nepříjemná událost, já jsem na to dělal nějaký rychlé vyjádření plné emocí, ale chtěli bychom takhle ještě popsat, co se teda stalo a vlastně jaký to bude mít nějaký případně u nás následky v týmu Max Viral. Takže vlastně Max Green, já jsem mu volal kolem druhé hodiny tuším, říkal mi, že ho vyzvedává žralok a že na gala večer přijede, že všechno platí, ať se o nic nemusíme starat a tak dále. Takže chápeš, jo? Jako, ale neberu to, co je pravda, ale beru jenom to, co je v tom videu. Max Green v jednu hodinu zébe svýmu manažerovi, že ho žralok vyzvedává a že jedou na Red Face, OK? Když jsme na halu přijeli v 17 hodin, kdy vlastně měli být i všichni zápasníci. Zjistili jsme, že na místě je žralok, který tam je bez Maxe. A... No long story short, jo, nebudeme koukat na celý 15-minutový video, Jenom k tomu řeknu, že Max Green tam nebyl. A nějakým údajným způsobem se dozvěděli, že prej v nějakém městě 20 minut od té haly. Takže tam zéli autem do toho města nebo do vesnice nebo kde byli. A našli Maxe Greena v hospodě, jak hraje šipky. OK. A my si to přetočíme, protože je z toho skrytý záznam. A je tam Max Green, je tam s lesem, okay, v té hospodě a myslím si, že veřejnost má na to právo tohle. A jenom tady teďka ten Tomáš, o, Tomáš Lukáš, kurva, já jsem to zapomněl. Tomáš Lukáš, že? Ahoj, Tomáš Lukáš. Jo, Tomáš Lukáš. Tak tady jenom obhajuje, že ten skrytý záznam, který původně řekl, že nepouže, tak teďka ho vytáhl a ukazuje ho, tak jako říká, snaží se to obhajovat, jako že to prostě lidi musí vidět a nevím co, tak to jako jediný, co tady řekl. Myslím si, že veřejnost má na to právo tohle. Vědět. Jo, tady je prostě lesy a tady je Max Green, OK. Máš podepsanou smlouvu a máš zápas za půl hodiny. Vem si věci. Vím to. Vem si, si. Tady máš kartu zápasníka a No, neboješ platit pokuty. Chceš insolvenci. Maxi. Tady jsme se dozvěděli zajímavou informaci od manažera Maxe Greena, že Max je v insolvenci. Jedeme, tady máš kartu zápasníka, jedeme. No, nebudeš platit pokuty. Jsi insolvenci. Ok, další člověk v insolvenci, asi by si mohli zdat, teda v tom případě podat ruku. Nicméně, už teď si můžeš všimnout, nebo minimálně já jsem si toho všimnul, že ta komunikace mezi něma je nějaká divná. Ok, jakože manažer a zápasník, a jestli on je jeho manažer, mně to spíš přijde, jako kdyby Max Green byl manažer toho Tomáše Lukáše že jakým způsobem se k němu chová. To už mi přeje podezřelý a říkám si, jestli to náhodou není nahraný. Je to prostě divný, je to podezřelý. Maxi, to si měl včera. Ale zase jde vidět, že Max je celkem takový vyukaný, že mi přijde, že to nahraný není. Ale přijde mi jako celkem... Ale je dobrý, já chápu, že Max Green měl do toho zápasu nastoupit. Dělal i prostě promo. Tady si můžeš podívat, že... Tady, když, když půjdu na, na stránky, čkej, když půjdu na stránky Max Viral, tak tady vidíš, že je i promo, tady to někde bylo ukázané, bylo promo prostě proti tomu Kolesovi, ho vyzýval ho, no nevím, kde to teďka tady je, to je třeba tady je Red Face, ok? Čekuji. Tisková konference, víš co, tady to prostě promujou, tady Max Ring, Koleso, hypejou ten fight, víš co, tady je zase tým koleso tým Max Green, chápeš, máš tady okolo toho i prostě příspěvek na Red Face a všechno to hypou, všechno, víš co, prostě očividně Max Green o tom věděl, ale rozhodl se v ten den, že tam nenastoupí, já chápu, že to je prostě poděl a vůbec nerozumím tomu, proč tam nenastoupil a já jsem se sám i Max Green ptal na TikToku, proč nenastoupil a jediný, co mi k tomu napsal, bylo protože jsem zápasník, on to tady bude i opakovat, nebo zmiňovat, protože je zápasník Clash of the Stars a, a to je jediný důvod. Jako, to ale není důvod, proč nenastoupíš do toho zápasu, tak proč to teda promoval, víš? A to mi přijde úplně celý nějaký divný. Se Já to, jako, tohle, tohle, to je Opravdu. Hele, říkám opravdu, nechci. Proč mi dluj? Ty nejhorčím, že to dá zaplatit. Nedá. To, protože ty pokuty, co tam máš, nemusí, si nechci, no, nechci, Jo, tady to je prostě celý divný. Tady jde vidět, že prostě Max je fakt... Já nevím, přijde mi divný, že by to bylo nahraný. Jo, nepřijde mi, že Max tady něco hraje. Přijde mi, že je fakt takový trošku v koutě a neví, co má dělat. Čekají tam všichni. Hlavně dva týpci tam na něj tlače, jo. Jako dobrý, má vedle sebe Lesio, což OK, v pohodě, ale mám pocit, že kdyby vedle sebe toho Lesio neměl, tak udělá to, co po něm ty týpci chcou. Protože prostě na něj tvoří nátlak, že chceš dluhy, kámo, tak co? Jsi v insolvenci teďka prostě nastoupíš, když nastoupíš, tak bude zlé, co, takový jako... Na tebe celá hala. Já no, a to prostě. Já nechci do repry, No, tak... Tak e... proč to nezrušil dřív? Proč to nezrušil já dřív? Do toho. Proč to nezrušil dřív? Já prostě do toho nechci. Ale z jakého důvodu? Prostě já potom doklešu a kleši budu. A proč jsi neřekl včera? Tam... Proč to neřekl? Mohl to zrušit a mohl tam být nějaký náhradní místo já A to nebyl jediný problém, že to tady majitel, a ten nechce, aby se to tady. teď. Dobře, já treníř, to je pro mě, to je moje směr. To je temo, ten objekt. Jasně, tak já počkám tady. Dobře, se necanceluje žádný. Ne, fakt, to je Musíš to, bezpečnostní důvodů, Jako fakt mi nepřijde, že nevím, je to prostě celý divný. Je to prostě, je to je to divná situace. vůbec tomu nerozumím, ale nepřijde mi, že že to je na Je to takový vole. Prostě co dělal Lesy s Max Greenem 20 minut od toho, kde měl mít zápas a v den, kdy měl mít zápas, hrajou tam šipky v hospodě. Vtf, jak se tohle stane? Jako, jakým způsobem se tady ta situace stane? Proč? Já se vám no. Proč, jako pokud, jestli spolu měli nějaký meeting o nějakých zápasech, tak proč to nebylo někde v nějakým kanclu, proč to muselo být v nějaký hospodě, kde hrajou šipky a kde pak přejedou týpci z Red Face, ty vole. Já to nebudu nikam dávat, je to z bezpečnostních důvodů. Já tak mu zavolej hned. Zavolej mu hned. Tak A hlavně divně, jak se spolu baví. Proč to nemůžu spolu v klidu vyřešit? Chápeš? On údajný manažer. To mi teda, co jsem se ptal, kdo to je, Max Green mi psal, že to je jeho manažer, tak si říkám, jako jak, proč se k němu takhle chovají? Halo, co to je? Nemůžu Max mu volat. A proč, proč na něj mluvíš? Proč na něj mluvíš? Teď pokud on je na mě. Protože ty mluvíš na něj, že nemusí no, nikomu volat. A bavím se s ním já. Pokud nechceš, ani tam jít nechceš, ani tam jít nemůžeš tam jít. Nikdo tě do ničeho nikdy jde. A proč nechceš zavolat? To je takový problém, zavolat, je Já to Já My, myslíš si, že to je takový problém? Ale myslíš si, že tě lesy zachrání z těch pokut? Já myslím, že ne, že to za tebe nezaplatí. Myslím tě, jaké pokuty ty musíš dát. Já možná žádný pokuty dávat ne, nebudu, organizátor. Já možná žádný pokuty nedávám. Žádné pokuty mu nehrozí. Nehrozí. smlouvy, které má, absolutně neplatné. Ty podmínky, které tam jsou, jsou protiprávní. Jak může někomu, doma má 30 000 napsat pokutu 500 000. Bůž ale a to je, je možný, tam je, je napsaný až, až, až ten tisíc. Takové, no a podle ale, to jako posuduje, no. podle to, toho, jak jste kamarádi? No ne, protože to asi co viděla, ne, to je snad to je jasný, ne, že když mi tam nevím přece, že nezaplatí 500 tisíc. A kolik, a kolik to? Tady jde vidět úplně ta neprofesionalita, jo, ze strany Redface. Jakože platí, dobře, tak Max kdy měl očividně dostat třeba okolo 30 tisíc za ten zápas. Jako když jsem viděl, co tam s tím kolesem měl předvádět, tak jako asi bych mu za to asi ani víc peněz nedal, protože to je prostě minuta, jedna minuta. To je, jako ne, to je podle mě takhle si nevydělává kámo pomalu ani vole Elon Musk, že za minutu, no tak ten si vydělává, dobře, tak to jsem řekl, blbý příklad, ale to ani možná nejlepší fotbalisti si nevydělávají 30 tisíc za minutu, ty vole, chápeš? za jednu minutu 30 litrů s tím, že mu vyhrožou tím, že dostane až pokutu půl milionu. Jo? Z, toho, z toho byly i články, z toho je vlastně i článek na tom MMA uh, shorties, že až půl milionu pokuty, což je samozřejmě píčovina, přesně jak to řekl Lesy, Lesy to řekl dobře, že nemůžou mu dát pokutu půl milionu, když vydělává 30 tisíc a hlavně jakým způsobem se to posuzuje. A jako jo, to jsem řekl blbost, já vím, že jako ti nejlepší fotbalisti si vydělávají mnohem víc, ale tak dejme tomu prostě nějací dobří fotbalisti, chápeš jo, jakože 30 tisíc za minutu, halo, what the fuck. Jak to rozhodnete? Ne, jak se rozhodneme. To je součet nějakých prostě věcí, věcí dohromady, ale to je jedno. Já ho nechci pokutovat, ten organizátor ho bude pokutovat, ty mají právníky. jsou prostě bohatí lidi. Je... Vidíš prostě, jak tady ten týpek na ně úplně tlačí. Je mi to celý nepříjemný tady ta, tady, Všechno tady to je mi prostě nepříjemný. Nemám rád, když, když, je na někoho dělaný nátlak, chápeš? Proč prostě? Proč se to nemůže vyřešit v pohodě? Proč si nemůžou sednout a prostě normálně spolu mluvit? Jako tady jde vidět, že ten Max Green je i šprajcnutý. Víš se? to? prostě lidi, když na ně tlačíš, když mají prostě nátlak na sebe, tak se šprajcnou a nechcou nic řešit. Prostě znám to, vím, že to tak prostě funguje a tohle je... je to prostě vtf. Co to je, kámo, za situaci? Halo. On se s ním baví, jak kdyby to byl jeho syn, chápeš? Zavolej a řekni, že tam nepřijdeš. Že jsme tady a že, no, že prostě odmítáš tam přijít. No, Jo a tady ho donutili, aby prostě něco udělal. Víš, mě to přijde jak, kdyby, jak nemáte jak šikana, regulár, regulární šikana. Prostě něco on proti svý vůli nechce a oni ho do toho donutí, že kámo teďka zavolej tady, aspoň zavolej, abychom to nemuseli řešit my ty vole. Já jako nechci, víš co, nechcu nikoho bránit, nechci bránit Maxe, jenom prostě koukám na to, co je na tom videu a je to prostě, je to prostě nepříjemný to sledovat z pozice toho Maxe Greena ale chápu, že měl nastoupit do zápasu a ne nenastoupil a vlastně nikomu asi ani nedal vědět, nebo nevím. No tohle je... Ale víš to bylo férový, bylo fairový to říct předem, aby jsme tam celá hala na tebe nečekali, jo? Tady v pleši by si to nikdy nedovolil a tady s náma hraješ prostě nějaký habaďury, hlavně, že rok tam čeká, že jo, na tebe taky. A co to je, kámo, slyšíš, co říká ten týpek? On úplně, uh, jak se tomu říká, když on ho úplně vidírá. Že hraje to... Jak, jak se tomu říká? No, že on to hraje na emoce. Že, kamo, celá hala tam na tebe čeká. Žralok tam na tebe čeká. Co to je, kamo, za argumenty? Údajně. To je úplně prostě hrání na emoce. Ale já jsem to vyhrál, já jsem hrál. No, a kdo teď jede? A já jsem. Ano. Hle si tam, že kdo teď jede šipky. Ale <laughs> je vůbec, jenom ti si oznámejte informaci to, že do zápasu nenastoupím. Já to vím, pohodně. <laughs> tak co je tady, kámo? Tak co se tady kurva celou dobu děje? Týpci chtějí po Maxovi, aby zavolal nějakému frérovi, že nenastoupí do zápasu. A on mu zavolá, Max a Prej. Jenom ti chci oznámit, že ne nenastoupím do zápasu. A on, jasně, já to vím, v pohodě, měj se, čau. Tak to co je? Tak proč to kurva tady celou dobu řešíme, ty vole? No, to Jak jste slyšel? A ty psi se ve vteřině otočili a do prdele. Takže, co se tam vlastně stalo? Takže ty asi měli očividně špatné informace, Max to měl asi pořešený, dal asi vědět někomu důležitýmu, že nenastoupí do zápasu, a jenom oni si mysleli, že budou důležití, jak je někdo po... Tak to co je, kámo, to je úplná sračka. To jsou dementi fakt. Padlali tam i nějaký slova ohledně pokud. Není to, že já bych chtěl Maxe pokutovat, byť bych mohl, ale nechci. Byť bych mohl. Nebo teďka v tomhle okamžiku nad tím nepřemýšlím, spíš jsem... Hele, já do toho nevidím, neznám, jaký mají smlouvy mezi sebou, ale... Ale jako nebudeme to dokoukávat, je to dlouhý, zbytečný, baví se tady o úplných zbytečnostech. Jo, je tady teda, jo, ok, ještě se tady podíváme, já jsem totiž to video koukal, aby, aby, jako když tak jsme, abych věděl, co přeskakuju, protože fakt těch 15 minut je zbytečných. Ale tady je taková zajímavost, kdy ten Tomáš Lukáš říká, že už bude končit s tím být manažer Maxe a že mu stoupla sláva do hlavy a má tady nějaký záznam ze streamu. Na mu jídlo, podporu ho finančně, má ode mě telefon, paušál, prostě různé věci, to, co vlastně chce tak to se mu zajistili nějaký holky, společnice, slečny, tohle všechno, co potřeboval vlastně. <laughs> Počkej, to, co tady propálil na Maxe, že společnice mu zařídil. Mě dostal, tak aby byl aspoň trochu šťastný, znám i jeho rodinu, znam jeho bratra, znam jeho mamku, tátu, to jsou naprosto jako v pohodě lidi, s těma se normálně bavím a to, co jsme si s a vždycky domluvili, tak to platilo, bohužel Max teďka se nachází v nějakým, nějakým ego stylu, nebo jak to nazvat. R ještě než to bude pokračovat, tak bych chtěl říct, že to, co řekl tady ten Tomáš Lukáš, všechno, že mu prostě zajistil všechny věci, co potřeboval, že se zná s jeho rodinou, s bráchou, já nevím, co, že se znají dlouho a důvěrně, no, chápu, ale všechno má svůj důvod. Všechno má svůj důvod. A nikdy není chyba na jedné straně. OK? Takže jestli Max Green tady s tím Tomášem Lukášem nějakým způsobem nekomunikoval a úplně mu neřekl, že do toho Red Face nenastoupí, tak asi z nějakého důvodu nebylo to tak, že jsou to nejlepší kamarádi, on se o něj stará, zná jeho rodinu a najednou ho podělal, že nic ti neřeknu, kámo, bohužel, no ne, asi tam je nějaká, jako je tam něco behind the scenes, o čem nevíme. To tak prostě je v životě, ale týpek to asi nechce přiznat, nebo si to neuvědomuje, nebo já nevím, co se tady kurva děje, ale nikdy to není tak, že je to chyba prostě jenom jednoho člověka. Asi si něco mezi sebou udělali, a tady to, že Max Green si prostě nekomunikuje, tak to už asi jenom dohra. Ale jsou to úplný sračky. Vždycky domluvili, tak to platilo. Bohužel Max teďka se nachází v nějakým, nějakým ego stylu, nebo jak to nazvat. Rada do života, aby takovýhle dementi, vole, ne, nepoužívali, vole, v sociální čítě. Nejmi to ty jsi trapný, Taby. ty jsi trapný. A chceš MP brát, můžeš mi políbit prdel, buzrante. Já říkám, tohle to není Clash of the Random. Je to Clash of the Stars. Já víte, kurva, co to znamená Clash of the Stars, tak si uvědomte, že to není kurva Clash of the Random. No, co bych tady, ale to asi nemusím se na to koukat na celý. Uh, očividně se ten frér ho snaží pošpinit s tím, že tady prostě vytáhne nějaký ústřižek ze streamu na TikToku. Hele, to je mi úplně jedno. Jenom Maxovi bych vzkázal, hele Maxi, já vím, že ty víš, co jsou to hejtři, ale normálně se na to vyser a vůbec na to nereaguj. Pokud teda nechceš. Jo, pokud to, co tady děláš na tom streamu, je jako na schvál, je to všechno troll a prostě ty si to jako užíváš a chceš, aby ti psali tady ty věci, že tady je napsáno, kdyby si nebyl bizarní píča, tak tam nejsi ty šašku, já ti vůbec nejozumím, že si s tebe dělají prdel. A jestli, jestli, chceš, aby si s tebe dělali prdel, tak pokračuj v tom, co děláš, ale jestli nechceš, aby ti to psali, tak na to nereaguj. Vůbec si to nevšimej. Ty lidi prostě jsou, mají prostě smutný život, proto musí psát tady ty věci na, jakoby jiný, jiným lidem. Jo? Protože kdyby smutný život neměli, tak to prostě dělat nebudou. A ty se akorát buď nad věcí, buď nad tady těma hejtama a prostě to neřeš, Maxi. To je podle mě jediná rada, kterou ti můžu dát a tím se to vyřeší. Jo? a tady ty lidi časem prostě odejdou, nebudou tam, protože ty jim nebudeš dávat ty náboje, který oni prostě chtějí, nebo který potřebují, aby na tebe mohli střílet tady těma hejtama. Takže nedávej jim ty náboje, nekrm troly a hejtry a buď nad věcí. No a vlastně video potom končí tím, že vlastně nic zajímavého se tam vlastně nestane, myslím, nebo nebaví se tam o ničem zajímavým. Uh, nebo ještě rychle proklikám druhou část toho videa. A prostě tam předváděli nějaký výsledky, ale jak už padlo několikrát, Max, případně možná i další, nebudeme jmenovat, nechci nikoho poškozovat, nejsou sportovci, jsou to prostě showmeni. Uh, mají to takhle v té organizaci nastavený, že to jsou show a nejsou to úplně boje. Já jsem to bral protože no, no. je mi 33 let, není mi prostě 20 a nebudu tady poslouchat nějaký výhrušky, že někoho okrádám nebo tak. Je to prostě práce jako každá jiná. A je to vysoce nebezpečný pro člověka, který je v insolvenci, vlastně takovým způsobem porušovat ty smlouvy. Ne úplně se mnou. On se pětkom spálí a. Úplně se mnou. No, prostě tady jo. řeší. máš tak, uh... byl taky nakleš jsou asi nějakým způsobem uražený, že já si myslím, že Frér je uražený z toho, že něco nebylo podle jeho. Jo, jelikož on pracuje asi jako manažer, tak předpokládá, že věci jsou podle jeho a když prostě teďka se Max rozhodl, že tam nenastoupí, že tam byl prostě z lesem někde v hospodě, tak on byl uražený, že vlastně on o tom nevěděl, Max mu nedal vědět a teďka je celý dotčený, i když se vlastně mu se nic nestalo, jako to je chyba Maxe, jako Max je podepsaný na nějaký smlouvy v Red Face, jestli on tam nenastoupí, tak on bude čelit asi těm důsledkům, nebo ty následky si ponese Max, a ne Tomáš Lukáš, chápeš? Takže si myslím, že je spíš uražený, že to nebylo podle jeho. A vlastně celá tady ta kauza, kdo ví, kam to bude zpět dál, kdo ví, o, jestli si Red Face a Clash ještě budou jako mít nějaký býv mezi sebou, nicméně Uh, když se podíváš na ten clash, na to, kolik tam bylo, teda na ten clash, na ten red face, kolik tam bylo lidí, tady nějaký, počkej, tady dám nějaký záznam, ale tady je záběr, jo, na tribunu. Uh, tam bylo třeba pět a půl lidí. Počkej, ještě nějaký dobrý záznam, záběr. No prostě tam fakt jako v té hale bylo pět a půl lidí. Tady se podíváš, podívej se. Prostě poloprázdno, jediný tady stoly byly obsazený, jako ty se nemůžou poměřovat s klešem, absolutně vůbec. Snaží se tam taky o nějaký prostě bizárdní styl po, po kleši, jako nějaký ten S-slapping a to, že budou v, klec, v kleci, že budou v, vole, v pekle takzvaným jedenkrát jeden metr a vůbec to vlastně nemá význam žádný. No. Takže jako kdyby tam neměli tady ty frérky, tu kafu a tu druhou, tak podle mě o nich neví už vůbec nikdo. Tam vlastně by to nikoho nezajímalo. Jako, víš, všechny ty další zápasy, když se podíváš, uh, kdo tady byl. Víš, jako, že tady ten týpek vyhrál, to byl nějaký asi dobrý zápas, dobré, byl tam Robert Rosenberg, tak to možná nějaký starší ročníky jako ocení a podívej se na to. Jako byly tady nějaký dobrý zápasy, neříkám, že ne, ale je to takový, takovejhle gala večeru, kde jsou profesionální zápasy tady celkem dost. jako Jakoby profesionální zápasy na nižší úrovni. Ale všichni se stejně koukají na oktagon. Jako všichni chtějí vidět bizár, chápeš? A toho bizáru na ten gala večer měli málo. Měli tady prostě kafu a měli tady kolesa s, s Maxem a ten navíc nedorazil. Takže to byly úplný šity. A to jako nechci hejtovat redface, jenom prostě měli by si podle mě, měli by se rozhodnout, co chtějí dělat. Jestli chtějí dělat taky bizár, a svým způsobem a si chtějí dělat profesionální zápasy, protože tohle je myšmaš a uh, zase nemůžeš to míchat, nemůžeš mít polovinu něčeho a polovinu něčeho, protože ty lidi nejdou se podívat na oboje. Oni se jdou buď podívat na jedno nebo na druhý, ale málo lidí si zaplatí celý gala večer jenom kvůli polovině kontentu, chápeš? Takže tak, takže tohle by bylo asi ode mě pro dnešní video všechno a Klasicky úplná sračka. <laughs> vlastně nic se nestalo, no uvidíme, no. Jako ještě, ještě, ještě taká nakonec info, o, Max by měl nastoupit do dalšího gala večeru v klesi protivníka. O, nevíme, jaký ho bude mít, ale očividně prostě měl Red... nebo to, jakým způsobem já to chápu, je to, že Max chtěl nastoupit do Redface proti Kolesovi kvůli tomu, že prostě jaký, ať už to je jedno, z jakýchkoliv důvodů, jestli z peněžních, nebo že chceš mít trošku jako fame a tak. A koleso tam nastoupil, Max Green tam nenastoupil, protože si možná uvědomil, ať už on sám, nebo třeba někdo mu k tomu pomohl si uvědomit, že třeba za ty peníze se to nevyplatí, tak tam prostě nešel a nechtěl být spojovaný s Red Face a chce být spojovaný prostě jenom se značkou asi Clash of the Stars. To je za mě všechno. A myslím si, že tam to začíná a tam to končí a nějaký uražený jeho manažer, to info je úplně zcestný, no, takže akorát tam na něj prostě propálil nějaký věci, že má insolvenci a já nevím co. Takový výš, takový zbytečný. No, takže tak.